Koně v bahně. Je to pohroma? Ne, není. Pokud se koně celý den pohybují a nestojí jenom na místě a nežerou z jednoho balíku, pak je to úplně v pohodě. V takovém systému nás třeba hniloba kopit nikdy netrápila. Ale ano, pokud kuň bude pouze celý den stát na jednom místě ve svých výkalech a u balíku sena, pak je zaděláno na hodně problémů. Když se ale kůň na chvíli zastaví u kupky sena a pokračuje dál, pak je to úplně OK. Kůň je tomu přizpůsoben, kopita netrpí a kuň má čtyři nohy, takže pohyb zvládne daleko lépe než my. To je problém spíš pro nás. Má rada do podzimních plískanic? Zajistěte koním dostatek pohybu. Když se budou pohybovat za žrádlem, nebudete mít problém.